Ústecká severočeská vědecká knihovna tento týden zahájila nový seriál Čtení pro děti. Nese název Povolání k předčítání a v jeho rámci se děti v knihovně seznámí s muži zajímavých profesí. Navazujeme s ním na náš úspěšný projekt Čte táta, ne táta, kdy se nám v knihovně střídají chlapi, muži, většinou tátové, a každý měsíc jeden z nich čte svoji oblíbenou knížku. No a protože se to ujalo mezi táty i mezi posluchači, tak jsme se rozhodli ho trošku rozšířit a přizvat do knihovny další muže, nejenom táty, a to muže zajímavých profesí. Vycházíme z toho, že dětem dnešním chybí trošku mužské vzory v té výchově ke čtenářství, že prostě trošku ze čtení se stává vlivem femininosti školství taková ženská záležitost, hlavně v očích chlapců, tak chceme tomu předejít. Chceme ukázat, že i chlapy, správní chlapy, který můžou být vzory pro chlapce, čtou. Jako první o svém povolání vyprávěl profesionální hasič Jaroslav Volák, kterého ohlasy malých diváků velmi potěšily. Těm dětem hrozně září oči, jako všichni by chtěli být popelářem, hasičem, kosmonautem, policajtem, a když vidějí hasičský auto, jak houká, tak oni si vědějí, že to jsou hasiči. A když takhle jim povídáme, co vlastně všechno děláme, tak oni jsou prostě koukají, obdivujou, což je na tomto krásný. Přestože práce hasiče je velmi fyzicky a psychicky náročná, rozhodně má své kouzlo a kromě jiného je také posláním. To musíte mít v srdci, musíte být srdcař a musí vás to bavit, protože ta práce není tak dobře ohodnocená. Říká se, že máme průměrný plat, ale když máte srdce a chcete zachraňovat, chcete dělat něco pro lidi, tak ta práce vás naplní. První setkání v rámci projektu Povolání k předčítání bylo velmi úspěšné. Na zábavné odpoledne s povídáním a pohádkou o hasicím přístroji, kterou napsal Zdeněk Svěrák, dorazilo 80 lidí. Seriál proto bude mít pokračování. V dubnu do knihovny zavítá lesník Petr Bláha. Není to ale jediná akce, kterou Severočeská knihovna pro děti připravuje. V březnu bych vás ráda pozvala na setkání se dvěma autory. Je to Ondřej Budous a David Bém, kteří tvoří společně a jejich dílem je tahle knížka Hlava v hlavě. Výborná, vtipná, poetická kniha, první česká hlavopedie. Získala řadu ocenění a určitě bude stát setkání s těmi dvěma pány za to. Čeká nás nejenom povídání, promítání, ale i vyrábění. Jubilejní 25. ročník veletrhu cestovního ruchu Holiday World probíhal v pražském veletržním paláci ve dnech 18. až 21. února. Tradiční a prestižní akce je nejvýznamnější přehlídkou cestovních kanceláří, domácích českých regionů, národních turistických centrál, cestovního ruchu a dalších služeb turistického průmyslu ve střední Evropě. Veletrh se každým rokem v prvních dvou dnech stává stěžejním místem setkání odborníků v oboru a o víkendu bohatým lákadlem pro veřejnost laickou. Na Holiday World se představuje nejen 46 zemí z celého světa, ale i kompletní zastoupení domácích regionů pod společným názvem Region World. Právě zde návštěvníci naleznou také prezentace měst i oblíbených turistických destinací z míst v okolí svého bydliště. Nechybí ani Ústecký kraj a města na Labi. Právě představitelé Ústeckého kraje nesměli chybět u prezentace nejoblíbenější cyklotrasy na severu Čech – Labské stezky. Labská stezka samozřejmě na úseku Ústeckého kraje je ještě pár kilometrů nedodělaných, to znamená, chtěli bychom začít realizovat tak, aby ten úsek Labské stezky byl ucelený, to je jedna z věcí, která nás čeká. Druhá věc, samozřejmě vnímáme ty potřeby, chybí nám trošku infrastruktura, to znamená sociální zázemí pro návštěvníky, pro cyklisty, tak to je i jedna z věcí, která v letošním roce též by se měla realizovat, aby ty služby byly rok co rok kvalitnější. V rámci propojení Labské stezky na české a německé straně vznikl speciální turistický průvodce, který je dvojjazyčný, snadno dostupný a zájemci v něm naleznou vše podstatné, co s pohybem po Labské stezce souvisí. Průvodce byl slavnostně pokřtěn přímo na veletrhu Holiday World. Neustále se rozšiřuje a na jeho vzniku se velkou měrou podepsala nadace partnerství. Máme rozšířenou část české strany a naším dlouhodobým cílem je
víceméně získávat větší prostor pro tu českou část Labské stezky ve společném česko-německém průvodci. Že cykloturistika táhne, vědí dobře také na Jižní Moravě. Jejich vinařské stezky jsou vyhlášené. Pro aktivní turisty, především pro ty, co rádi jezdí na kole, jsou připraveni se zážitkovými balíčky pro ně. Připravujeme také například na Pálavě archeologický park Pavlov, kde budou vystaveny především výsledky několikaletých výzkumů na nalezištích z doby lovců mamutů, ale novinky jsou dále například u zámku v Mikulově je nově zrekonstruovaná barokní zahrada, v zámku Baltice je nově zrekonstruované barokní divadlo, jízdárny, stejně tak jako jízdárny v Lednici, lázeňská kolonáda v Lednici, no je toho celá řada. Svá nej a atraktivní lákadla pro turisty má rovněž region, kterému vévodí město Hradec Králové. Máme krásné přírodní památky, Český ráj, Krkonoše, Orlické hory. Máme překrásné kulturní památky, zvláště z minulého roku opravený barokní klášter v Kuksu, barokní klášter v Broumově. Myslím, že velmi krásná je architektura samotného města Hradec Králové. Královédvorská safari, to je naprosto unikátní zoologická zahrada vůbec v Evropě. Čili já si myslím, že každý turista, který k nám přijde, si tam najde svoje. Na nadcházející turistickou sezónu se pečlivě připravuje také Karlovarský kraj. Letos se ponese v královském duchu. Určitě všichni víte, že rok 2016 se ponese ve znamení oslav 70. výročí narození Karla IV. Karlovarský kraj je určitě hodně spjatý. Samotné město Karlovy Vary připravuje vlastně veškeré tradiční akce, které samo dělá, vlastně budou všechny ve stylu Karla IV. Počínaje zahájením lázeňské sezony, karnevalem, potažmo veškerýma výstavama, které se koní ať už v Lázních 1, tak v celém regionu. Součástí mezinárodního veletrhu Holiday World byl také rozsáhlý doprovodní program pro odborníky, semináře, prezentace, konference a podobně. Pro laickou veřejnost byla kromě nabídky individuální dovolené a zájezdů připravena také přehlídka cestovatelských filmů, autogramiát a výstav cestovatelských fotografií World Film a expediční kamera. Takže z mé strany veliké poděkování za to, že tato budova, dá se říci, dostala investici, která ji vydrží. Skoro roční rekonstrukce budovy vyšší odborné školy, střední pedagogické školy a obchodní akademie v Mostě skončila a slavnostního předání se účastnili zástupci Ústeckého kraje, vedení školy a firmy provádějící opravu. Investice skoro 20 milionů korun financovala zateplení celé budovy, výměnu oken a opravu terasy, lávky a střechy. Dodavatelská firma musela rekonstrukci zvládnout za plného provozu. Snažili jsme se ze školy vždycky vytvořit nějaký termín, který vyhovoval i jí, třeba že měli zimní prázdniny nebo prostě v rámci vánočních ještě prázdnin se snažilo udělat té práce v té interiéru co nejvíc. Ředitelka školy spolu s pedagogy a žáky vydržela skoro roční provizorní podmínky rekonstrukce a dnes si pochvaluje hlavně tepelnou pohodu. Stará okna, stará fasáda, to všechno způsobovalo velký nekomfort. Dětem bylo zima, seděli ve třídách v kabátech, kantoři v kabinetech byli nešťastní, když zapršelo a tohle to všechno zmizelo. My dneska máme opravdu stabilní teplotu ve škole. Hejtman jako zástupce zřizovatele školy ocenil kvalitu provedených prací. Podle něj jsou investice do vzdělávacího systému v kraji velmi důležité pro budoucnost regionu. My máme maximálně zájem na to, aby tady žili lidé, aby tady byli lidé, aby tady byli vzdělání lidé. Tak si myslím, že nyní získali opět krásné nové podmínky a konkrétně v této budově, kde se vzdělávají mladí pedagogové nebo pedagožky, tak je to zase pro tu mladou generaci, takže je to takový krásný koloběh. Je
Jedna z páteřních škol Ústeckého kraje, která sdružuje 4 střední a odborné školy, tak má po zhruba 40 letech existence budovy záruku minimálně stejné doby kvalitního technického fungování pro další generace studentů. V týdnu od 7. do 11. března jsou pro okres Litoměřice vyhlášeny jarní prázdniny. Rodiče školáků, kteří si nemohou vzít volno nebo kteří nemají hlídání, z toho ovšem rozpačití být nemusí. Litoměřický dům dětí a mládeže Rozmarín totiž na inkriminovaný týden připravuje jarní příměstský tábor. Probíhat bude od pondělí do pátku vždy od 6:30 ráno do 16 hodin odpoledne. Jestli se potřeba se na něj přihlásit, ale volná místa jsou ještě k dispozici. Tábor zájemcům nabízí celodenní program, včetně zajímavých výletů. Zrovna v pondělí 7.3. je to výlet do automuzea v Terezíně. Ta cena je vyšší než obvykle, protože zahrnuje všechny náklady s výletem spojené, takže 130 korun za dítě. A pak další výlet je ve středu. A zde jedeme do muzea Karla Zemana. Je to muzeum v Praze a je ten výlet spojen s nějakou výškou a plavbou po Vltavě. Ten výlet je dražší, stojí 320 korun, ale zase jsou zde zahrnuty všechny náklady s výletem spojené, to znamená i ta doprava, i vstupné, i projížďka po řece. Jo, ale tady bych chtěla upozornit jenom rodiče na to, že kapacita zde je omezená, tak potřebujeme mít přihlášené děti do 1. března. Místa jsou volná, určitě budeme brát všechny děti na výlety i teda na příměstský tábor. Neděláme stop stavy, zatím jsme to nedělali, ale ta kapacita toho výletu je omezená, takže prosím všechny zájemce do 1.3. přihlásit se. Je možné přijít sem osobně, anebo přes naše webové stránky a mailové adresy je možné se přihlásit. Kdo se nechce zúčastnit tábora, může v pondělí 7. a v úterý 8. března do Rozmarínu v době od 8 do 12 hodin přijít jen tak a zdarma si zahrát například deskové hry. V tuto chvíli Rozmarín také připravuje letní tábory. I tam se ještě volné místo určitě najde. Přihlášky už sbíráme dokonce, protože pořádáme dva tábory, letní tábory. Jeden bude v zahraničí, jedeme do Chorvatska, tam už je plně obsazeno. Ale bereme ještě náhradníky a ten druhý tábor bude 13. od 13. srpna do 26. srpna, je to zhruba na 13 dní a jedeme do svaté Kateřiny po loňské dobré zkušenosti, opakujeme. Nejbližší akcí, kterou Litoměřický dům dětí a mládeže připravuje, je tradiční vítání jara, které se bude konat 13. března. Zatímco od 9 do 12 hodin si v Rozmarínu můžete vyrobit velikonoční dekorace, odpoledne se uskuteční průvod s pohádkou a následným programem. Sraz zájemců je v 15 hodin na Mírovém náměstí. Chris From Paris vás zve na čokoládový festival 2016, který proběhne ve dnech 26. až 28. února v prostorách obchodního centra Galerie Teplice. Akce je jedinečnou událostí pro všechny milovníky čokolády a cukrovinek, kteří mají chuť se pobavit, skvěle si pochutnat a případně se i přiučit vaření s čokoládou. Čeká na vás výstava historie čokolády, ukázky vaření, workshopy, stánkový prodej i degustace zdarma. Více na www.cokoladovi-festival.cz. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz.
Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kudilové. Jetomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Jetomas, tým Jetomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNet.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNet.cz Internet Provider. Vysílání regionální televize Litoměřicko můžete sledovat také díky firmě CNG Expert, prodej a servis vozidel CNG. V Litoměřickém domě kultury se vyhlašoval Sportovec roku. Prestižní udílení cen pro nejúspěšnější sportovce Litoměřicka si ani letos nenechal ujít starosta Litoměřic Ladislav Chlupáč, sám dlouholetý hráč litoměřického basketbalu. A nebyl svědky žádného překvapení. Vůbec nejlepším sportovcem Litoměřicka a Podřipska se totiž letos stal už po šesté extraligový házenkář Lovosic a český reprezentant Jiří Motl. Rodák z Litoměřic, který letos oslaví 32. narozeniny, prý navzdory mnohonásobné obhajobě s prvenstvím nepočítal. V loňském roce ho totiž mimo jiné potrápilo několik zranění. Usměvavý házenkář za sebou na druhém místě nechal pilota závodních tahačů Adama Lacka. Loňský vícemistr Evropy mimo jiné přispěl i k tomu, že roudnická stáj Bagera vyhrála pohár konstruktérů a vrátila se po 6 letech na evropský trůn. Pomyslnou bronzovou medaili v anketě získal kickboxer Stanislav Godla. Člen týmu Schejbal z Gym Lovosice a loňský mistr republiky vyhrál také světový pohár v Maďarsku a na mistrovství světa v Bělehradě vybojoval 5. příčku. V kategorii mládeže triumfovala Michaela Červínová, která se věnuje atletice. Nejlepším handicapovaným sportovcem pro rok 2015 je plavkyně Nikol Fričová. V kategorii veteránů si prvenství připsala veslařka Libuše Bruncvíková. Nejlepším trenérem je podle odborné poroty Vladimír Šuma, člen realizačního týmu Lovosické házené. Nejlepším sportovním kolektivem v kategorii dospělých se stali opět lovosičtí házenkáři. V kategorii mládeže se z vítězství může radovat litoměřicko-lovosická taneční skupina Funky Dangers. Mladí tanečníci vybojovali mimo jiné i stříbrnou medaili na mistrovství světa v karibském Martiniku. Hokejisté stadionu Litoměřice prohráli s Havířovem v sérii předkola prvoligové play-off i po třetí v řadě a sezóna pro ně skončila. Po druhé za sebou tak pro litoměřický tým skončily boje ve vyřazovací fázi soutěže hned v úvodu po stejně hladkém průběhu 0-3 na zápasy. V minulé sezóně stadion nestačil na Benátky nad Jizerou. Domácí třetí zápas s Havířovem přitom litoměřičtí nesehráli vůbec špatně. Nevstřelili ovšem ani gól i přes výhodu přesilovky 5-3.
Na první branku utkání čekalo v Kalich aréně 1060 diváků až do poloviny druhé třetiny, kde se k jejich zklamání po slabé chvilce domácího brankáře prosadil Jiří Krysl. V zápětí si vedoucí tým vykoledoval vyloučení, za kterým následovalo další, a tak si stadion vyzkoušel dvojnásobnou přesilovku. Během té z bezprostřední blízkosti vystřelil Švagrovský, ale úhel projektilu byl příliš vysoký. Nátlak ve hře poté poměrně opadl, domácí tým měl problém dostat se do přečíslení. Hosté ale stále zůstávali při síle a jejich výdrž se jim ve 38. minutě vyplatila. Druhým úspěšným střelcem se stal Jakub Kotala, kterému neunikl volný horní růžek v litoměřické Svatyni. Další branka už i přes velkou snahu kališníků ovlivnit výsledek utkání nepadla. Litoměřickým tak druhou sezónu v řadě zůstávají brány play-off uzavřeny. Aktivně zapojit občany do sběru informací a názorů na lokalitu, ve které bydlí, prostřednictvím pocitové mapy, je cílem projektu realizovaného odborem sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu v Litoměřicích. Mapa, do níž mohou občané prostřednictvím barevných špendlíků promítat 6 pocitů – bezpečí, nebezpečí, trávení volného času a podobně – bude několik dní v následujícím týdnu umístěna ve vstupní hale Městské nemocnice v Litoměřicích. Konkrétně se tak stane v pondělí 29. února dopoledne, ve středu 2. března odpoledne a v pátek 4. března dopoledne. S pocitovou mapou se již seznámili seniori ve spolku Lipen, kteří se do označení míst aktivně zapojili. Mapa bude v průběhu roku k dispozici také například v knihovně a plánuje se i spolupráce se zastupitelstvem mládeže. Kompletní výsledky a podněty vzniklé z pocitové mapy budou následně uveřejněné na webu města, v radničním zpravodaji a samozřejmě také v regionální televizi. V Lovosické knihovně pokračují oblíbené tvořivé dílny pro děti. Malí čtenáři se tentokrát pustili se vší vervou do práce s lepidlem a barvami. Střídáme různé náměty, dneska to jsou dozičky na stůl a zkoušíme různé techniky. Takže tam máme techniku koláže, asambláže, máme tam techniku malba temperou a máme ubrouskovou techniku. Zajímavé akce si budou moci děti užít v Lvosické knihovně také v březnu. Jednak nás čekají Velikonoce, takže budeme mít tvořivou dílničku, která se bude týkat Velikonoc. A dále chystáme noc s Andersenem. To budeme připravovat nejméně 14 dní, i když to bude vlastně až 1. dubna. Ale protože noc s Andersenem je hodně zaměřená na čtení a na dětského čtenáře, a je spousta svátků, jako třeba Ondřej Sekora, výročí, Karel IV., Otec vlasti, Karafiát, Broučky a tak dále, Malá mořská víla, tak jsme si vybrali několik těchto témat a připravujeme pro děti takový zajímavý odpoledne, večer, noc a ráno. Zoocentrum v Srdově, které na konci října postihl zničující požár, už se znovu postavilo na nohy. Od chvíle, kdy začal hořet altán s krmivem pro zvěř a obytný dům, uběhly 4 měsíce a už je jasné, že oheň zde někdo založil úmyslně. Majitel zoocentra Michal Fischer se ale nepřízně osudu rozhodl postavit a i díky pomoci mnoha lidí centrum za několik týdnů znovu otevře pro veřejnost. Po 2 měsících, co hašiči zkoumali příčinu požáru, tak tady sebrali několik vzorků a určili teda, že s největší pravděpodobností požár nevznikl technickou závadou na elektroinstalaci, tudíž je druhá varianta a to je úmyslné založení. Šetří to v současnosti policie samozřejmě, ale jak jistě víme, tak když někoho nechytneme za ruku, tak se nejspíš stejně nic neprokáže, ale třeba budeme mít štěstí. Byl bych rád, kdyby se to vysvětlilo, co vlastně bylo příčinou této nečekané události. V současnosti finišují všechny stavební práce. Zoocentrum je z 95% plně opraveno a dali jsme si asi týden po požáru jsme si dali datum 15. března, že to zvládneme opravit, ale málo kdo tomu tenkrát věřil, ani já sám jsem tomu moc nevěřil, ale podařilo se díky lidem, co mě různě pomáhali, podporovali, i díky finančním darům, které jsem nějakým způsobem
dostal i na základě reportáží. Podařilo se dílo, skutečně mám strašnou radost. Dům je celý zázemí, je opravený a 15. března se nám podařilo teda termín dodržet. Otevřeno, dali jsme si ten termín 15. března, je to samozřejmě nějaká středa nebo co, nějaký takovýhle datum, takže otevřeno je první sobotu po 15. březnu. A bude otevřeno zdarma, nebudeme vybírat žádný vstupný. Přijďte se všichni podívat, jak se tady udělal kus práce, nebo kdo bude mít možnost a zájem. Opravena je i preparátorská dílna, která při požáru lehla popelem a která Michala Fischera živí. Preparovat majitel zoocentra začne v druhé polovině března. Našemu maličkému byly 3 roky, když se náhle objevila rakovina. Náš život se převrátil na ruby. Nemocnice, léky, operace, okamžiky bez naděje i naděje. Ale do příběhu naší rodiny vstoupil anděl. Dobrý anděl, který nám pomáhá. Staňte se dobrým andělem a podporujte rodiny s dětmi, které se vlivem vážné nemoci dostaly do finanční tísně. Jako dobrý anděl víte, komu pomáháte. www.dobryanděl.cz